Já jsem si připravila přednášku, která bude věnovaná formám umění, které bývají označované jako sociální intervence, sociálně angažované umění, participativní umění nebo tactical media. O tomto druhu umění se začalo v českém prostředí mluvit po otištění článku Claire Bishop, který se jmenoval Řízení reality, spolupráce a participace v současném umění, který vydalo vědecko-výzkumné pracoviště AVU v sešitu pro teorie umění a příbuzné zóny v roce 2007. A byl to vlastně překlad článku, který vyšel v Artforu o rok předtím. Dnes nebo letos na jaře vydal Jan Zálešák ve spolupráci právě s vědecko-výzkumným pracovištěm AVU knížku, která se tomuto tématu věnuje, a oni ji nazvali, myslím, Umění spolupráce. Já jsem tu knížku ještě neviděla celou, ale měla by jako shrnovat ten západní diskurs o tomto druhu umění a jsou tam nějaké příklady jako z českého prostředí. Vlastně jde o umění, které je ze své podstaty reflexivní a jeho vznik byl podmíněn položením si jako nových otázek o tom, jak v tom umění pokračovat a hledat jako lék na ten stav společnosti. Částečně to vychází i z přehodnocení uměleckého individualismu. Tam je teda potom otázkou, jako do jaký míry ten umělecký individualismus lze nebo nelze potlačit. Výsledkem jejich zkoumání a tohoto procesu byla nemalá změna, a to změna vlastně funkce umění, kdy se proměnila z té estetické na etickou, s tím, že teda jako rezignace z té estetické funkce jako není nutností. Já jsem na ukázku vybrala několik zástupných modelů, které budeme moct porovnat, najít tam ty rozdílné prostředky, které využívají k naplnění těch svých cílů, i přesto, že teda ten základ je jim společný. Z nich těchto nových forem sebou přináší i vlastně nové normy a jako způsoby umělecké kritiky. Většina těch projektů lze datovat do doby od počátku 90. let, vlastně do současnosti. Ještě tady za náma je takový citát, na který jsem narazila úplně náhodou, asi když jsem tu přednášku připravovala. Je to teda vytržený z kontextu, vyšlo to v A2, je to představení jako myšlenek francouzského filozofa Alaina Badie a vlastně vnitřně tahle vytržená věta s tou přednáškou souvisí. Jako první vlastně kořeny těchto praktik lze hledat třeba pro ty tactical media u dadaistů, letteristů a situacionistů. Ty tactical media jsou vlastně praktiky, že umělci využívají mass media pro sdělení své kritiky, vlastně používají jako nástroj toho nepřítele pro jeho odzbrojení. Českým příkladem, který je vám asi všem dobře známý, abyste si to dovedli představit, je akce skupiny z toho s názvem Mediální realita, kdy při vysílání dopoledního programu Panorama simulovali jaderný výbuch. Nebo pro ty sociálně angažované umění vytvořil platformu vlastně Josef Beuys svojí myšlenkou sociální plastiky. Já jsem tady vybrala tu ukázku z jedné z jeho nejznámějších akcí 7000 dubů, to je asi vám všem taky jako dobře známý, kdy vysázeli teda 7000 dubů při dokumentě v Kasselu v roce 1982. Jo, tak ten vlastně jako zasel tyhle ty myšlenky. Tak z těch světových zástupců jsem připravila jako první ukázku rakouskou skupinu Wochenklausur, kteří pracují od roku 1993 a pracují způsobem, že dělají takové drobné zásahy. Vždycky si to naplánují na několik týdnů. Je to měřeno, já nevím, třeba většinou 8-11 týdny, ty jejich akce. A dělají, přestože to jsou drobné zásahy, tak jsou jako velice účinné, zasahují do společensko-politické sféry a částečně i do změny legislativy těch konkrétních věcí. A vlastně to, co je pro ně důležitý, je, že oni tam často dochází ke kritice toho, že vlastně tyhle ty sociální praktiky nemají s uměním co společného, jako, že s tím nemají co dělat. A oni teda v tomhle případě jako u svého konkrétního problému kladou důraz jako na tu kreativitu, kterou využívají v těch sociálních projektech. První ukázkou
Jejich práce je zdravotní péče pro lidi bez domova. Je to projekt, který uskutečnili ve Vídni v roce 1993. A k tomuto projektu je přivedla problematika toho, že lékaři nechtěli ošetřovat lidi, kteří si neplatí zdravotní pojištění, což bezdomovci nemůžou, případně je posílali jako před lékařským ošetřením domů se umýt, což taky jako asi není moc možný. Takže to byl jako ten impuls pro zahájení tohoto projektu a oni zajistili pojízdnou dodávku a iniciovali město Vídeň, aby dotovala ty mzdy lékařů. Ty lékaři se od toho chtěli distancovat a tak ty Wochenklausur museli oslovit časopis Spiegel, kteří začali vlastně tomu městu vyhrožovat jako negativní publicitou a až jako následně potom, jako oni na to přistoupili. Ten projekt je do dneška funkční a jako jeho vedení přejala humanitární organizace Charita a měsíčně ošetří tak 600 pacientů. Další projekt jako situovali už jako mimo Rakousko. Ten se uskutečnil v drobném městečku, v italském městečku Civitella d'Agliano. To je městečko, které leží severně 100 km od Říma. A každoročně se tam konají umělecká sympozia. A Wochenklausur iniciovali ty umělce, kteří se tam účastní těch sympozií, aby se podíleli na vytvoření centra pro seniory v tomto místě, protože vlastně seniori tam tvoří čtvrtinu obyvatelstva. Tady jsou takové ukázky. Já se omlouvám, ta obrazová příloha jako není moc kvalitní, ale vlastně jako tady tohoto druhu umění, jako oni ani se nesnaží vlastně o to, aby si to jako pořádně dokumentovali. Jo. A ještě jsou to navíc jako nějaké fotky právě z těch 90. let, tak to má takovýhle charakter. No. Tady vidět to městečko a takové hřiště, co jim tam udělali. Tak a poslední z jejich projektů, kterých oni dělají vlastně třeba ročně, dělají 2-3 a fungují vlastně do loňského roku, je jejich vlastně dokumentace. Tak ten poslední projekt, který jsem vybrala, tak se jmenuje Upcycling Cooperative. Jde vlastně o upcyklační družstvo, které uskutečnili nebo založili v Linci v roce 1998. Ta upcyklace je vlastně proces, kdy se použité materiály nerecyklují, ale použijí se pro výrobu nových předmětů. Ty Wochenklausur vytvořili právě družstvo, které se specializovalo na daní dohromady designérů, kteří mají zkušenost tady s těmi s praktikou toho, z té upcyklace, potom dát dohromady podniky, které mají jako velké množství odpadu a potom další klienty, kteří by odebírali ty výrobky. Začátkem toho byly jako nějaké diskuze a vlastně během těch 2 let se jim podařilo vytvořit jako velké množství pracovních míst a ten projekt nastartovali právě během 2 let. Tady jsou nějaké ukázky takového třeba notýsku, co vyrobili z toho odpadu. Jako z těchto 3 příkladů lze odvodit jako snadno charakteristiku jejich práce a představit si, jaký praktiky používají pro dosahování svých cílů. A důležitý je u nich, že zasahují lokálně a dbají na dlouhodobý účinek té své aktivity. Teďko je vlastně jako jejich opozitem nebo jako skupinou, která používá jiný způsob, tak je skupina RT Mark. To je jméno odvozené vlastně od ochranné značky Registrated Trademark. A vlastně první akcí, možná, že vám je to taky některým z vás známý, první akcí téhle skupiny bylo to, že vyměnili reproduktor v panence Barbie za reproduktor vojáčka G.I. Joe. Po téhle akci svoji aktivitu přesunuli pouze na internet a také založili takové jako sdružení, kde začínají spolupracovat tyhle aktivistické skupiny a jejich donátoři. Tam se prostě sejdou tyhle 2 skupiny a spojí se na nějakém projektu. Jejich aktivity vlastně využívá skupina The Yes Men, kteří jsou vlastně jako asi nejznámější. Je to aktivistická dvojice vystupující pod jmény Andy Bichlbaum a Mike Bonanno. Pro formou culture jammingu upozorňují na nepravost uznávaných kulturních hodnot. Ten pojem culture jamming
je vlastně útok na politické nebo komerční struktury prostřednictvím jejich reklamních kampaní a vlastně třeba toho vizuálu. Jo. Úplně jako obyčejný příklad jde vzít ten pán, ten řidič toho autobusu, co byl chudák odsouzen jako za to, že pomaloval ty plakáty těch politických stran. A vlastně poprvé ten pojem použila skupina Negative Land koncem 70. let v San Francisku a za úplně prvního původce je označován dadaista John Hertfield, kdy on kreslil karikatury Hitlera do komunistického časopisu AIZ. Ale jako tam je samozřejmě taky sporný jako brát vážně, jako jestli byl opravdu skutečně první. To je jenom, že jsem to dohledala v nějakých pramenech. A jedna z jejich jako častých činností je to, co nazývají náprava totožnosti, identity correction, kdy se vydávají za osobu či společnost. Tak jedním z jejich akcí byly New York Times, kdy vydali ve spolupráci s Anti-Advertising Agency v roce 2008 falešné noviny. 80 000 výtisků rozdali jako po stanicích metra a v ulicích a do těchto novin zakomponovali třeba články o konci války v Iráku anebo přiznání George Bushe ze zločinu, který páchal v prezidentské funkci. Nejznámějších akcí je ale bhopalská katastrofa, která měla asi největší účinek. A to je, kdy 3. prosince 2004, když bylo 20. výročí té bhopalské katastrofy, tak ten Andy Bichlbaum vystoupil v BBC jako mluvčí skupiny Dow Chemicals a oznámil, že Dow Chemicals se rozhodlo prodat Carbide Union, kteří vlastně stáli za, tam vytvořili fúzi tyhle dvě firmy a že oni prodají tu část, která byla odpovědná za tu bhopalskou katastrofu a že těch získaných 12 miliard dolarů použijou na úplné vyčištění místa katastrofy, na odškodnění a doživotní lékařskou péči všem obětem katastrofy a zbytek na výzkum rizik výrobků Dow Chemicals. Potom ještě dále oznámil, že vlastně že vlastně se pokusí přimět vládu USA, aby vydala Andrewa, teda Warrena Andersona, tehdejšího manažera těch Union Carbide a vlastně té indické vládě. A než přišli na to, že se vlastně jedná o falešného mluvčího té společnosti, tak na akcích oni ztratili 2 miliardy dolarů, což teda je opravdu jako skvělý výsledek té akce. Když vlastně porovnáme ty akce, ty první skupiny, ty Wochenklausur a tyhle Yes Men, tak je jasný jako ty rozdílné postupy, že Wochenklausur dbají právě teda na ten lokální a dlouhodobý účinek, za to ty Yes Men užívají jako vlastně upozorňují globálním způsobem prostřednictvím mass médií a ten výsledek jejich je velice intenzivní, přestože vlastně jako svůj nástroj používají třeba i lež. Ale třeba právě tím, jak je to intenzivní, tak třeba sami byli kritizovaní za to. Oni natočili dva snímky, jeden byl vlastně asi z loňského roku a tam je vlastně napadali z toho, že ten svůj snímek pustili do sítě Multikin, jo. Ale tak s tím oni musí počítat. Potom trošku odlišnou akci nebo odlišný projekt tady zastupuje Lisa Roberts s projektem What's the Time in the Viborg. Lisa Roberts je finsko-americká umělkyně, která situovala svůj projekt právě do města, které leží na rusko-finské hranici. V centru toho Viborgu je městská knihovna, kterou navrhl Alvar Aalto v roce 1927. Ta knihovna, včetně města, byla teda při druhé světové válce poničena a znovu otevřena byla v roce 61 s četnými komunistickými úpravami. K nový rekonstrukci mělo dojít v roce 2001 a tam už se do toho projektu zapojila ta Lisa Roberts a vlastně vybrala si tu knihovnu jako prostředek jako pro to svý hlavní sdělení, kdy ta knihovna představuje takovej modernisty,
jako symbol modernismu se všemi jeho přidruženými významy. Začala v té knihovně pořádat kurzy tvůrčího psaní pro místní mládež, která v jejím pojetí představovala vlastně jako takovou skupinu obyvatelstva, která vytvoří budoucnost toho města. A začali uvažovat jako o duchu toho místa, o duchu toho města. A ona ten svůj projekt vlastně představila, tady se ještě pustíme, když se mi to podaří, jo. Jo, tady jsou fotografie té knihovny, která je velice hezká, takže tahle obrazová část převažuje. Jo, tady to vypadalo asi před tou rekonstrukcí v tom roce 2001. No, a ona vlastně ten svůj projekt představila v roce, myslím, 2004 na Biennale v New Yorku ve Whitney Museum. Artikulovala tam problém té postkomunistické společnosti jako nejen toho konkrétního místa, ale vlastně to zobecnila. A to, že k tomu přizvala jako tu mladou generaci, tak asi proto tomu byla věnovaná taková pozornost. Pak tady mám ještě ukázku projektu, který je mimozápadní, jakože vlastně o tímhle způsobem neuvažují právě jenom umělci na západě, ale je tady projekt z Istanbulu, jmenují se Oda pro Jesi, v překladu pokojový projekt. A vlastně ty svoji činnost zahájili v roce 97. Vlastně zázemí pro tento tvůrčí kolektiv vytváří třípokojový byt v nějakým vícepatrovým domě v Istanbulu. A oni pořádají workshopy prostě pro místní mládež a vlastně i pro dospělí. A jejich důraz je na vytváření nových vztahů. Já jsem vybrala vlastně jako z těch jejich mnoha projektů téma migrující zahrady. To byl dánsko-turecký projekt, pro který byla impulzem informace, kterou vypustila OSN v roce 2007 o tom, že více než polovina obyvatel světa žije vlastně ve městech, což oni začali vnímat, nebo což teda je skutečnost taková, že to je velký zásadní problém pro kulturu. Takže iniciovali takový projekt, který byl vlastně jenom pouze na bázi diskuze a nějakých novinových článků. A vytvořili ho teda ve spolupráci s Dánskem, které je zemí, kde vlastně ještě generaci zpátky měla každá rodina jako svého farmáře. A vlastně to farmářství nebo to hospodaření tvořilo jejich národní identitu. Takže ty prostě využili pouze jako těch diskuzí a novin pro to. Tak, to je vlastně asi nějaký plagátek k jedné z těch akcí. Z českého prostředí jsem vybrala pouze tři příklady. Jedním z nich je právě Samovo vize pro novou kulturu a její místo. To je projekt, na kterém pracuje od roku 1989. A je to koncepce, která směřuje k vytváření nového a svobodného pole kulturního. Vizi uskutečňuje prostřednictvím drobných činností, které vlastně ty aspekty, jako je sociální proměna, a latentně obsahují. Vzala jsem tu část citace té základní myšlenky, nebo té hlavní idei. Základní ideou je vytvoření vhodných sociokulturních podmínek pro automatický přirozený převod informací a tím zajistit trvale kompaktní rozvoj sociální kultury bez umělých rámců. Toto věta vlastně ale svým způsobem jako podrývá to zařazení vize do té přednášky, protože vlastně jako jakákoliv přednáška nebo jakékoliv zobrazování těchto projektů nebo myšlenek vlastně samo vytváří ty umělý rámce, které by jako neměly být tímhle předmětem. Pro představu jako podoby té práce jsem vybrala dva projekty. Jedním z nich je Ouškonika z roku 2007, kdy do osudu 9leté Nikoli zasáhl trend Evropské unie umisťovat děti zpět do původních rodin. Nikola po 9 letech svého života v dětském domově byla umístěna do biologické rodiny, která tehdy žila na Kladně. To bylo jedno z nejhorších ghet, nebo ono už je teďko zrušený, myslím, nebo nevím, jak to je. Není důležitý, ale bylo to jedno z nejhorších ghet jako v České republice, což teda asi není vhodný prostředí pro vývoj dítěte. Ten dočasný pobyt v biologické rodině, kde strávila řekněme 4 dny, tak nastartoval rozpolcenost do té doby svým způsobem spokojeně žijící Nikoli.
Od té doby je vlastně v pravidelné péči psychiatra. Ten projekt kritizuje byrokratickou moc a neznalost českého prostředí, kdy vyčleněná komunita těch lidí, kteří jako by měli jako přijmout zpět jako to svoje dítě, tak jako nemá pro to možnosti ani vlastně schopnosti. Takže ten projekt má dvě podoby. Jednou z těch podob je videosnímek, který dokládá jako tuto událost jako v té skutečné rovině. A druhou rovinou je právě ta osobní odpovědnost v podobě zahájení hostinské pěstounské péče pro Nikolu. Příkladem z druhé strany těch činností, které naplňují tu vizi pro novou kulturu a její místo, je výstavní program Galerie SAM 83, která v roce 2006 navázala na bytové a zahradní výstavy, které se v České Bříze konaly od roku 96. Zajímavé je, že žádný z těchto projektů není financován z grantu ani z peněz státního rozpočtu. A ten princip ekonomického zajištění je součástí té vize. Potom, tady jsem asi nepřipravila moc obrazové přílohy. To je vlastně ukázka z té galerie SAM 83. A potom další ukázku těch sociálně participativních projektů bych asi nemohla jako nezmínit Kateřinu Šedou. Ta v projektu, tady jsem od ní vybrala tři projekty. Na projekt Furt dokola z roku 2007 vyzvala 20 sousedů, které pozvala do Berlína na bienále, kde udělali kopie jejich plotů. Oni si přivezli takový nástroje a díky těm nástrojům přelejzali tam ty ploty. Dalším projektem je tady Duch uhistu, ten uskutečnila o rok později v Německu. Ten se uskutečnil v rámci grantového programu Ibertage a vznik jako šlo o zachycení ducha hornolužické vesnice Uhist, tam, která má asi 800 obyvatel. Tam vyzvala místní obyvatele, a kteří měli za úkol jednou čarou postupně různými kreslícími prostředky nakreslit jako charakteristický profil toho města. A vlastně to měli udělat na jednu čtvrtku. Výsledkem teda bylo jako mnoho kreseb, které byly podepsané 316 autory. Tady je potom z toho nějaký obrázek. Jo, tohle je obrázek z toho pořád dokola, nebo furt dokola. Tady kreslí ty obyvatelé toho německého města. No a tady je z toho výstava. Vlastně potom ještě vytvořili kopie toho. Asi jste zaznamenali, protože to proběhlo jako asi hodně médií. Projekt Od nevidím do nevidím, který uskutečnila v loňském roce v Tate Modern. A tam šlo vlastně o přenesení vesnice Bedřichovice, včetně jejich 80 obyvatel, do toho Tate Modern. Oni tam vlastně zažívali jako svůj běžný den. A k tomu bylo ještě přizváno asi 80 britských malířů, kteří vlastně malovali tu vesnici, ale jako ne podle toho reálu, ale podle fotografií skutečných Bedřichovic. Tate Modern to vlastně bere jako svoji největší performance roku. Zajímavé je, že ty její projekty jsou tady v Čechách jako velice dobře hodnocený, poměrně nekriticky, i když teda já jsem i od některých kritiků umění slyšela, že se k tomu staví velmi kriticky. Vlastně to, i to, že jako byla zastoupená v tom Tate Modern, značí to, že i v tom světě je to přijímaný. Ale zajímavý je asi zmínit názor Artura Žmijevského. On je teda umělec, který sám praktikuje podobné věci. A on v těch jejich pracech vidí určitý jako totalitní techniky, jako velice silnou jako manipulaci s tím jednotlivým člověkem, kterýho ona přizývá do toho projektu. Jo. Že už jako, že to je opravdu velice jako hraniční, zda ty lidi jako manipulovat až takovým způsobem jako pro ten display, pro tu zbylou společnost. A jako poslední zástupce z toho českého prostředí jsem vybrala skupinu Ládví, kterou představuje Jan Haubel, Tomáš Severa, Adela Svobodová a Jiří Týn. Oni svou činnost zahájili v roce 2005. Do roku 2008 byli poměrně hodně aktivní. Teďko jsem psala tomu Jiřímu Týnovi, jak to s nima vypadá, protože jsem jako to nedovedla víc dohledat, tak ještě poslední akce od toho roku 2008, kterou udělali, tak byla při
to mám poznamenaný tam dál, to se k tomu se dostanem. A oni svou uměleckou činnost popisují způsobem, že jde vlastně o uměleckou aktivitu ve veřejném prostoru na hranici umění a veřejně prospěšné činnosti. Vlastně všichni ty umělci, kteří jsou ve skupině, tak jako tvoří ještě potom sami za sebe. Jo? To je ještě ukázka z toho od nevidím do nevidím, co proběhlo v tom Tate Modernu. Tak, tady už se dostáváme k těm projektům skupiny Ládví. Tady šlo vlastně o... Všechno je to, všechny ty jejich akce jsou situované do sídliště Jáblice. To je vlastně původní místo, to bydliště toho Jiřího Týna. A tady šlo o osázení obelisku popínavými rostlinami. Oni sami to popisují velice stručně, ty jejich akce. Tady píšou teda osázení bývalého mírového poutače popínavými rostlinami, po měsíci sazenice ukradeny. Takových akcí je tam víc, jako ještě se tam dostaneme k takovému velice pěknému nástavci na kříde, který byl asi tak jako po několika dnech ukraden. Potom vytvořili pohledy ze sídliště Ďáblice, které si myslím, že jsou tak jako velice pěkný. A ty si můžete koupit v trafice na sídliště Ďáblice za 5 korun. Tak potom zajímavou jejich akcí bylo žádost o odstranění reklamního poutače z téhle budovy, protože tahle budova vlastně vznikla v roce 1912 až 14 podle návrhu Vlastislava Hofmana, což byl jeden z předních kubistických architektů. Což teda je potom vidět, že se jim podařilo. No. Ty jejich akce jsou takového menšího rozsahu, ale v podstatě účinného a i neúčinného. Oni si jako nedělají starost s tím, teda jestli to tak bude dobrý nebo ne, ale jako vždycky jako vyvinou tu aktivitu pro to, aby to dobré bylo. A ta jejich poslední akce byla právě kurátorská organizace výstavy demonstrace prostoru na festivalu Street for Art, který jako organizovala Alexandra White a Hinek Alt. Ještě si ukážeme další ty jejich aktivity, které se snažili o napravení plánku sídliště Ďáblice, prostě vyměnili sklo a znovu ho natřeli. Tak tohle je ta kurátorství u té výstavy, o které jsem mluvila. No a tady je ten stojan na křídě. Oni vlastně, u nich je zajímavý to, že právě obsahují tu ten sociální apel, ale právě se nevzdali ani jako ty estetické stránky věci, že oni jedni z mála jako mají docela dobře dokumentované ty jejich aktivity. To mě se zajímavé, že ten Změřský to neřekl jenom tak, jako nebo tam napsal, že to vlastně vyšlo kritika politična, to vydělala tu kritiku na Kateřinu Šedou jako jedna z mála, která se potom do těch do Čech dostala. Tady z porovnání s Ládví je úplně evidentní. To přijetí té odpovědnosti, té další odpovědnosti za tu jednotlivou malou věc a není to jako tak propagační. To bylo vlastně asi to, co tam bylo nejvíc kritizované. To je asi zásadní. Jakože, a vlastně v té kritice politicky to nevydal ten Zmijevský, ale bylo to podepsané. Jo, jako... to, tam to vlastně podepsala jako redakční rada. On ten Zmijevský je jako součástí té redakční rady. On je asi umělecký editor. Ten jeho názor je jako samozřejmě jako hodně silný, takže to tam jako prosáklo, ale podepsali to jako redakce, no.